Takže čau, my ti vítáme u tohoto videa a dneska to bude co? Ano. Bude to další dost FNAF 3. Ano, to je strašně. Řekli jsme minule, že když dáte 7 až 10 lajků, tak budeme pokračovat. Dáte 10 lajků během chvilky, takže my jdeme na noc 4. A tentokrát jsem teda hlavním terčem těch jumpscareů já. Jinak já jsem se tady jako... A té noci už toho bude o hodně víc. Bych vás seznámil nutněho. Než tady bude něco dělat, což... Když je ten, když prej mluví, tak prej ten nevylízá, dokud nepřestane mluvit. Hello. Tady není, ale audio error už mám v prdeli. Jak teda koukali jsme na Clarice stream a my jsme u toho umírali, co všechno dělá za chyby. No, ok, to máš jedno, ale já jsem byl bez internetu, že jsem si říkal, super, zkusím si to tady. Hi. Stejně to nedohraju, když tak to zase jako dostanu nahoru. Stejně byla nahoru. Video error. No, a já jsem si to zkusil. Ne, a tu čtvrtou noc jsem teda jako nedal naštěstí, protože bych to musel potom dělat znova. Ale fakt jako nebylo to nic lehkýho, vždycky na mě už asi v druhé hodině, na mě potom jako vyskočil pan Fredos. Jakože ahoj. No, vyskakuje, že se bavám. Jakože hello. Možná zjít trochu do půlky hlavy. Ale tato noc je vždycky jako, tady tato noc tentokrát, jak točíme spolu. Tak se těšíme. Je tam? Není? Co vole, že těšíme. No, máš jedno, tak čas vidíme, to je hlavní. Naleknout se. Hi. Říkám, že jsem se na Clarice streamu i učila. Ale jako já už zase vím, že u toho se prostě naleknu. Audio error. Fakt já. Co to je? Jak to mám? To jsem viděla na tom streamu. To je f. To je ten, když... A co já jako tady mám dělat? To je když v dvojce... Aha, mě to audio. Když ve... Když v Five Nights at Freddy's 2 natočíte ten, tu kravinu, no. Tak to je on. To je ten, co tam vyskakuje na tebe. No. Yeah. To úplně nějak zčernalo a s těma brýlema to vidíte úplně perfektně, to vám řeknu. Zvláštní, že my ho fakt jako ještě nevidíme, nikdy bychom ani na té devíce neviděli. Čika? Ty vole. What the fuck? Fakt nikde není a to je 3 hodiny už. Nechci to se před zaklepat. Ne, to není on. Počkej, tady bude teď, ne? Když to tak závěru. Podle mě to je on. Myslím si, že tam by ten měl mít tu ruku sice trochu jinak, ale dle mého je to on. Audio. Já jsem se vypadal, jak jsem se snažil mi nahodil být úplně nezprostá, tak teď se vám posrala, fakt sorry. A mi obou pěsně. A on je na devíce! No jednou je na devíce, že? Ne, on je tady. Kam šel? Není. Není. On se tam teleportuje. Hi. No jenom Clarice to říká na stream. Fredioš. Tak to bude jumpscare, 100%. Ne, kamo. 4 AM, kamo. To musíme dát. Čukaj, rychle otočka. No, jde ventilací, vole. Kterou? Tak asi tou k tobě, ne? No jasně. Ty vole. To rychle silní. Sice mi to asi ne... On je napravo od nás, Ondro, máme 4 hodiny. Tak ho na, na pětku hoď. Asi jo. Hello. On ti hodí... No. Jak to zavřu, tak on tam bude na 100%. Nezbývá ti nic jiného, než to hodí, protože za chvilku ti tam hodí ventilation určitě. Ještě se nám nestalo, že by se k nám tak blízko dostal, popravdě. No, vlastně byl před náma, pak byl takhle nalevo, ale ještě se nám nestalo, že by k nám lezl ventilací. On se z devítky prostě ztratil a nikde nebyl, tak jako... Bych já postupil. Oh, hello, yeah! Pětku. Tam nepodám, nože nalevo, no. Máme 5 hodin. Hej, ono tam skočila těch 5 hodin teďka, že? Před chvilkou, před půl minutou téma. Prvně na dvojku a pak postupně. Audio, no, tak to musíme vydržet, my jsme nesměli počet. No, tak teď na nás venci. My si musíme modlit. My se modlit, že nám tam skočí těch 6 hodin.
On furt mluví, on přeběhne brzy. Ah, jsme Foxy. A co když tam nepůjdeme? Co když tam půjdeme, ale pak zalezeme, jak tam skočí ten error? A dívej, co když půjdu takhle nahoru, tam skočí error a já půjdu pryč. On z mě vždycky na té házu. Tady ta hra asi nemá jako konec. Není pátá a poslední noc. Držte nám palce. Drž sklapačku. Davidku. Ventilace. A zase jako tady... Hello. Mně přijde, že vůbec té 11. ventilace nešel, ale kdy byl ze začátku, mě nezajímalo. On se do 3. hodiny hraní neobjevil vůbec. A byla tam Čika, byli tam všichni a jediný on ne. On to schoval, no. A co tak vím, tak tady v tomhle tom rožku, tak může stát třeba Foxy. OK. Kdy prostě přijde, hej, čau kámo. Já jsem si tě přišel na vtěmu čeknout. Vypadá to, no tak určitě to asi určitě nefunguje, protože Čika si pro nás přišla až sem, že přišla. Ale ze začátku, dokud se neotočíte prostě doleva, tak když to vypnete, zapnete ventilace. Freddy? Freddy, už nedělej to. Ta ventilace se nezamkla. Já musím čekat tady, než se zamkne. Hello. Tady mi přišla minimálně třeba na tu devítku, že se nechci lékat sama. Co to bylo? Tady se něco objevilo. Audio. Tam je to je Foxy. To je muž můžu. To je Foxy, on byl na té kameře, kde máš tu hlavu svítící Foxyho. Já nevím vůbec. Už není. A co to? Ah, je tady. Hello. Jedna hodina, bezva. Přišel dřív než minule. Video error, tak dík bráško, díky. Nemáš za co? Vůbec. V pohodě, 2 hodiny. Nemám šanci, ale... A to ještě jako poměrně v pohodě, jsem byl zase před náma. Zase byl před náma a zase jsme čekali než to. Hej, Audivero, čo ti šíbe, kamoško? Čo ti šíbe? Kamoško, nerob. Blik, jasně, proč ne? Čekuji, asi nějaký alarm. Tady vloupačku máme. Nevíce, ale furt na devíce, ku podivu. Zkus tu 14. 14? Zkus tu 11 hlavně. Jo, dobře. Haha, blbeček. Je v čilu. Uzavce. Jasné, no, to známe už, dobré. Chytrá holka. On tam furt je, on nehodla vylézt. Tak tam zůstaň, třeba do 5 hodin. No budu ráda. No to bys nebude vědět. Ale no ta hoši. Kur. Já jsem tušila, že tam něco bude, že tam už bude. A to nebylo tak hrozně čám zkrak ta čika. Ale dobrý, teďka nás vyskočil, to ještě teďka už nás jako na chvilku nechá. Chtělo by... Ale... Zás, čti šibe. 9. No, kur. To bylo něco. Čika. Čika na nás brzy vyskočí. Nikomu, no tak. Víš? Na odpět se byla. Audio. Já to nechci jít zpravo a tam zase bude Čika. Dobře, tak se nalepí. To bylo v pohodě. Já jsem se tak oddala, že jsem věděla, že přijde. 4 hodiny, kámo. Za 4 hodiny k nám ještě nepřišel. To schopný vlez na hodinu do ventilace. On nesmí přijít. To je hrozné, on se prostě na hodinu sekne ve ventilaci. Urat. Freddy. Vidím. Ventilation, kamo, kill me. Nic nevidím. Joba, já nic nevidím. Není na devíce, ta na tom to nejhorší, víš, takže by bylo nejlepší zablokovat ostatní kamery. Je tam. Nebo je tam? Byl tam. Není. Myslím, že tam očko, ale bylo. Já nic nevidím. No taky ne. Ventilation. Oh, hello, yes! Vlastně. Tak 5. Hi. 2 je nejbližší. 2, 3, 4. A zablokovat. Proč? Tak se tam nedostane. Aha, to je pravda. No sorry, to mě nedošlo. Audio, no tak to ale... Tak zase musíme přežít s audiem. Musíme vydržet, kámo. A tam Petra tam skočila právě před chvilkou. Já zavírám oči pro jistotu, jo? Nejhorší je, že až uvidíme, že proběhl tady. Já to nevím, jestli proběhl na vás na kamery, už nám vypadá vybleček. A to proběhl tady, což je ku podivu dobrý. Jenže nejhorší je, že já nevím, jak dlouho on v té páté noci zůstává za dveřma, než přeběhne tady před tu kameru. Já nemůžem prakticky nic dělat. Můžem si hrát s ventilacema. Tak jak mě tak ze srandy, víš, jak blokni 14 třeba. A tak tam může provést, že? No, tak ze srandy si blokneme. Nejhorší, že až on ti přijde před tu ventilaci, tak máš jasný jumpscare. Ale prostě třeba už máme 5 hodin, to je... To musíme kamo.
Kačko. Nevěřím. Já si myslím, že to už tam není, že to je prostě konec. Co to je? Co to je? Strašný. To je jinam. Tak nuda. Tak se projdeme aspoň. On se nás vždycky najde. Tady by vyvedli Foxy dle mého. Čau Foxy, vidí. Ahoj, měj se. Foxy už není, Ondro. A je vlastně už Ondro. A ještě bychom chtěli říct, no to jsme na začátku úplně videa zapomněli, že Ondrovi si rozbili jeho bílé brýlky. Takže teď tady máte smuteční video o jeho brýlích. Ahoj. Tak máme povedel, jak se bylo. A už jsme se sem dostali, takže on za chvilku přijde a udělá nám bárům bác. Co ty nám za ním? No. Čau. Tf. Prostě jsem se slyšel. On se tě bojí! On se mě bojí. Takže mým cílem je ho dostat do těch děcek. Protože oni ho zabujou. Zabujou ho. Dolů. On šel do toho Freddyho. A nech jsem Freddy schovaný. A já proč nestojím? Myslím, že
že tam mám nějaký secret ending, když dokončíš všechny minihry, ale... Bad ending. Proč bad ending? Já chci good. Já chci good. Aha, protože všichni umřeli. Tak asi proto bad ending. Nightmare a extra. Ale do páté noci určitě už nebyl. Má hvězdičku. Co ten Nightmare a extra? Tak to necháme na příště. Takže jo, jestli chcete zjistit, co je to Nightmare a extra, jestli to něco bude. Tak. Tak to like zase. Ano. 10 likeů dáme zase. Jo. Protože tohle. Kámo, dokončili jsme pátou noc, chápeš to? Na první pokus všechno. Jumpscare bylo teda víc než minule, ale dokončili jsme to. Takže na tohle video určitě nezapomeňte dát velký like, protože tohle si zaslouží like. Chcete říct tajemství? Když na to tlačítko kliknete, tak zmodrá. Bum! Tak můžete dát odběr. Ano, přesně tak. Můžete jít na náš... Instagramus a... Taky můžete jít na náš Discord server, přesně tak. A... To bude asi všechno. Mějte se krásně a čau.